Tak já bych dneska chtěla mluvit o radosti. O radosti, která je prostě úžasná, když máme radost z Hospodina. Ale tahle chvála byla úplně nádherná, že můj milovaný je tak nádherný. A to je pravda. A možná je zvláštní, že chci mluvit o radosti a tady vidíte meč. Ale k tomu já dojdu. Ještě bych vám chtěla říct svědectví o tom, že prostě spousta lidí, kteří neznají Boha a kteří jsou okolo nás, tak prostě opravdu tu radost mnohdy nezažívají. A my jsme byli včera s mým mužem, s Pavlem, jsme byli na procházce a potkali jsme prostě lidi, kteří taky byli a ptali se nás, jak se máme. A když jsem jim řekla, že se máme moc hezky, moc dobře, tak na nás koukali s takovou nedůvěrou, že to není možný, že v téhle době je někdo radostný a že se má dobře. A tak já jsem jim mohla říct, že opravdu se máme dobře, protože Pán Bůh je úžasný. A já přečtu verš, který o radosti mluví a je z Nehemiáše z 8. kapitoly z 10. verše a tam je psáno: radost z Hospodina bude naší záštitou. To je ekumenický překlad a pak jsou ještě další dva překlady a ty to překládají: netrapte se, vždyť Hospodinova radost je vaše síla. A ten další je podobný. A je to pravda, protože ta radost z Hospodina je skutečně naše síla. A Nehemiáš je to psaný proto, že vlastně izraelský národ, když se vracel z babylonského zajetí, tak ne všichni, ale ti, co byli v Jeruzalémě, tak měli touhu opravit hradby, které byly pobořené. Ty hradby byly zbourané a jakýkoliv nepřítel mohl prostě do toho města vejít a mohli prostě škodit. Takže ty lidi měli touhu to opravit, ale nebylo jich moc. A tak Pán Bůh mluvil i k Nehemiáši, který sloužil králi a byl číšníkem. A tak on zašel za tím králem a prosil ho, aby mohl spolu s těmi lidmi ty hradby Jeruzaléma znova obnovit. Tak dostal doporučení a oni ty hradby opravovali, nebylo to hned, měli tam spoustu nepřátel, kteří prostě nechtěli, aby jeruzalémský lid, izraelský lid, ten Jeruzalém celý dokola prostě vystavěl znovu a tak prostě na ně útočili. A oni museli opravovat tak, že v jedné ruce, jednou rukou opravovali a kolem pasu měli meč. A teď se dostávám k tomu meči. Když jsem si vyhledala, co je záštita, to ono těch překladů je víc, ale záštita, jedna z překladů je, že je to část chladné zbraně mezi čepelí a jilcem, chránící držitele zbraně. Takže tady vidíte, že když ten držitel si vlastně vzal ten meč, tak měl okolo sebe to kovový, co ho chránilo. A to je záštita. A Hospodin, náš Bůh, je naší záštitou. On je ten, který nás chrání. On je ten, který nás posiluje, dává nám sílu, jak bylo v těch dalších překladech. A když to převedu teď do naší doby, tak prostě my čelíme taky různým tlakům, různým těžkostem v našich životech, v práci, v rodinách. A někdy je to opravdu hodně náročné. Ale Pán Bůh říká, když my budeme k němu přicházet, on je naše síla. On to říká. Pán Bůh je naše síla a Pán Bůh je naše ochrana. A na nás je, jestli my tomu budeme věřit. A když tomu budeme věřit, když budeme přicházet k Bohu, tak on nám opravdu dá tu sílu čelit těm útokům, tak jako čelili kdysi Izraelité. A oni skutečně ty hradby celé dostavili, ty brány prostě dostavili. Takže to město mělo ochranu a oni se potom
vlastně kněz Ezdráš s Nehemiášem vlastně říkali, že si mají posílat dárky, že mají spolu se radovat, že opravdu prostě dokončili to dílo. Oni to dílo dokončili a proto se radovali. A my můžeme to samé, i když čelíme těm těžkostem. A někdy je to opravdu náročné. Rodina, děti, nemoci, v práci, vztahy, to mnohdy nejsou jednoduché věci, ale pokud my budeme důvěřovat Bohu, pokud my budeme důvěřovat Hospodinu, on nám tu radost dá, protože to dílo, když my mu budeme dávat do jeho rukou a budeme jednat podle něj, tak to dílo dokončíme a budeme mít obrovskou radost. Obrovskou radost. Kdykoliv i se modlíme a Pán Bůh prostě naplní tu modlitbu, tak máme obrovskou radost. Nebo když my máme touhu ve svém srdci něco dělat, nebo toužíme potom, aby Pán Bůh nám něco dal, ale on to udělá jinak, tak vždycky víme, že je to pro naše dobro. A máme z toho radost, protože Hospodin je naše síla, Hospodin je naše radost, on je naše odvaha, on je naše všechno. A z toho já mám obrovskou radost, protože si nás povolal a když se tak koukám na nás, tak je to prostě úžasný, že tolik lidí zná Hospodina, kéž nás je ještě mnohem, mnohem víc, kéž se nevejdeme do tohohle sálu. A to je ta radost a takový čerstvý svědectví nebo to, když byla vánoční bohoslužba, tak vlastně Pán Bůh dal Martě Láníkovi na srdce, že by chtěla, aby tady byly chvály, aby nás bylo hodně. No a tak co se nestalo? Opravdu nás tady bylo kolem 20 a ta radost byla z toho, že se to podařilo. Tu radost jsme měli, že se to podařilo a spousta lidí na to reagovalo, že to bylo prostě něco nádherného. A tak prostě, když máte touhu ve svém srdci, dávejme to Hospodinu, dávejme mu to a když dokončíme to, co nám položil na srdce, tak každý z nás z toho má obrovskou radost. Takže opravdu radost Hospodina, kéž je naší záštitou pro tenhle rok, kéž je naší záštitou ve všem, co je před námi, kéž je naší záštitou pro to, do čeho budeme vstupovat, protože on je všemohoucí, on je úžasný, on je nádherný. A tak opravdu přeju každému z nás, abychom tu radost v Hospodinu nalezli. A chci požehnat každému, jak jsme tady, aby ta radost byla na každém z nás vidět, protože je to něco úžasného. I skrze tu radost mnozí budou poznávat, že prostě patříme Hospodinu a možná budou chtít vědět, kde tu radost v téhle době vlastně nalézáme. Bůh vám žehnej.